get some tequila. Takže basen lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme aktualizace, opět trošičku opoždění, ale já myslím, že už jste se na to všichni zvykli. O, dobrý, já jsem se lekla, že jsou nějaký pavuče, jako nějaký omrzlý, prostě omrzliny. No, fakt do logic. A pojďme se na to vrhnout teda. Jsou to ty aktualizace s těma novýma vlasama, který jsem ještě neviděla. A o ledovci, jak jsou tam na něm ty roztomilí lachtaní. Takže tam se taky tak půjdeme podívat a teď musím najít... Já mám nějakou citlivost špatnou na myši. Tak dobrý. A musíme najít, kde to je, to kadeřnictví. Doufám, že jsem tady správně. A něco mi říká, že tu nejsem správně. Jo, jsem tu správně. Prosím, ať je to ono. Tak, se na to zvědá, jo? Mám dost peněz, tak mě napadlo, že bychom mohli zkusit nové vlasy, jestli budou fajn. To je i nový make-up, nebo... Ježišmarja, ten obličej je tak divný. Tak, ukáž vlasy. Oho. Moment. Oho. Dozadu, já bych chtěla vidět, jakože, jak vypadají ze zadu. Ty krása, to je úplně jiná postavička. To bych samozřejmě asi, doufám, že jsou blondětý tady. Jsou. Oh, s tím copánkem. Počkej. Dobře, tak takhle aspoň. Oho, modrou sponku. Dobrý, to má hnědý. Doufám, že takhle jsou taky blondětý, jo, jsou. Počkej, ty jsou jakože stejný. Ne, nejsou stejný. Tadle má copánek takhle dolů. A tyhle mají copánek jako zapletený do toho culíku dozadu, ale jinak jsou v podstatě stejný, ale jenom tady se to liší, kde jsou ty, tady jsou dokonce dva copánky a tady je jeden. A oh, wow, jako je to fajn. Je zepředu. Jediný, co mi vadí, že je to jako tak nahoře, že je tam toho jako, nevím, ty vlasy, prostě, já nevím, jak vám to mám popsat. Prostě, že to má nahoře hrozně ty vlasy hustý. Ale tak to asi nás nemusí trápit, když budeme mít helmu nebo čepici. Tudíž bych na tohle úplně nekoukala. Ale jako líbí se mi. A asi nejvíc jako zpracováním jako barvy. Tak mi přijdou hnědý anebo černý. Aha, 179. Aha, 159. Tak ty černý jsou špatný podle mě. Oh, tyhle jsou fakt mega. Tak tyhle se mi hodně líbí. Takže bych za sebe udělala hnědovlásku. Tyhle vypadá ještě o něco líp. Takovýhle vlasy mám v realitě v podstatě. Ty jsou divný, ty se mi nelíbí. Samozřejmě můj názor opět. Tak to je těžký, já nevím, jestli se mám koupit blondětý. A nebo to. Já se omlouvám za Facebook. Zase říkám si, že když si koupím tyhle, tak tím zakraju tou helmou, zakraju celý prostě ten hezký copánek, a takže to si myslím, že tady ty ne. To radši s tím copánkem tady vepředu a to je fakt mega, to se mi líbí. Wow. Ale teď nevím, jestli hnědý. Tady ty hnědý, nebo tady ty blondětý. Oh, that's so hard. A tady není modrý ten, modrá gubička. Tady je, ale tady je taková růžová, jakože. Všude jsou černý gubičky prostě, černý až modrý, a tady jediná prostě růžový. Proč? A přitom tady to má modrý. Já se omlouvám za ten Facebook, já se to Tak, jsem tady. Přemýšlím, jestli jít do toho a koupit si ty nový vlasy. A... Počkej, já jsem to A few moments later. Já to měla otevřený na dvou stránkách.
To nic, to se stává. Je to připomíná hodně vlasy z The Sims 4. Ale hodně jako. Dobře, jdu do toho prostě. OK. Proč mám tu myšku prostě divnou? Mě se úplně špatně otáčí. Teď co pádek? OK, ale vzadu jsem myslela, že teda budou delší. No, vzadu jsou takový divný teda. Tento pánek je mega. A přesně, myslím si, že by to dopadlo, když si zala s těma druhýma, tak by to celý prostě zakrylo, jo. A nevím, já se omlouvám, nějak si špatně pracuje s myškou. Ty jsou udělaný nově a pořád mám problém s tím rozlišením. A pořád mě to tlubí. A pořád nevím, co s tím, takže pokud někdo ví, tak by bylo určitě fajn, kdybyste mi tam psali, protože jsem úplně ztracená. A já jsem chtěla tohle. Tylíček. No, nevím, jestli se je nechám, ale zatím pro srandu králíkům prostě já za chvilku jdu hrát příběh, takže pro srandu králíkům, proč ne? Budu mít zase jinou postavu prostě. Ale jsou takový kvalitnější, jsou tak rozpixelovaný, jsou fajn. Jo, líbí se mi to. Možná se měla jít do jiný barvy, ale fajn, je to fajn. A teď se půjdeme podívat na ten ledovec. To je nezvyk, ty vlasy. ale je to pěkný, líbí se mi to, ale je to nezvyk. Je to, to je úžasný, líbí se mi to. Jinak docela mě mrzí, že když si koupíte takovýhle vlasy třeba, a chcete si koupit jinou barvu, že to prostě stojí tu plnou cenu, jo? Já jsem teď dala 89 cc a ty hnědý stojí 139 nebo 129, teď se nejsem jistá. A myslím si, že je to zase jako docela nefér, protože samozřejmě prostě asi by to bylo složitý na programování nebo tak. Ale je to takový, když už mám ten sestřih a chci jenom ty vlasy obarvit, tak to přece nemůže stát stejně, jako když chci změnit úplně celý účes a barvu třeba. Nebo když mám třeba určitou, nebo když mám třeba blondětou barvu a chci nějaký sestřih, tak přece to nemůže stát tolik. Dobře, moc polemizování, ale to je hustý, je to nezvyk, ale je to hustý. A je to takový, připravený, že je to takový i ombre trošku, nebo je to tak aspoň nastínovaný. Nevím, jestli to tak bylo myšleno, ale je to tak nastínovaný, protože dole to má tmavší a tady to má takový jako světlejší. Ale je to... Můžete mi vysvětlit, proč jsem běžela sakra sem? Jinak omlouvám se, že mi tady dneska všechno cinká, brliká. Ale je to takový secret pro lidi, kteří si chtějí třeba se mnou něco napsat. Či zavolat, či zahrát příběh. Tak by určitě měli zkontrolovat všechno u tohohle videa, či u minulého, například komentáře nebo popisek. A nalezete tam klíč, jak k tomu tu dosáhnout. OK, to bylo řečený fakt divně. Nevím, proč jsem to řekla takhle blbě. Ale nechám to tak. Pic. Tohle je takový secret, jo, když prostě nevidíte tam... Čekaj, já vyjedu, znovu přijedu. Nevidíte tam, kam to, tak stačí jakhle nakliknout nahoru a pam. To všichni vědí, nad koho to nemusíš opakovat. Nevím proč, ale vždycky tady ta kara na mě působí tak jako mysticky, tak jako úplně... Nevím, mně se to strašně líbí, je to super nápad určitě. A já pokud se nepletu, tak už jsem si kupovala nějakýho toho lechtánka minulý rok. Tady ten ledovec je tady zase jenom na týden, takže určitě, kdo má zájem, tak ho neupalujte, pokud můžete do Golden Hills. A já tam mám nějaký úkoly, nebo... Ne, to je trh určitě. Že? Jo, trh. Ty trhy už jsem nedělala hodně dlouho, se vždycky na to vykašlu. Já vím, jak se skáče, učila jsem si to před dvouma rokama. Na tohle účtu. Šup. Jo, tady má to oblečení, na to se koukneme pak. Ahoj. Jo, tady jsem si kupovala, myslím, že tady tu. To je hustá. Tady to se dostává o Vánocích, ne? Jo, tady ta rockerská, to se mi líbila, no, to vím. Ještě jsem si vzala tohle.
A já myslím, že mám právě s tím měsíčkem, ale nejsem si úplně jistá. A pokud nemám, tak to určitě napravím, ale nechci to kupovat, když si nejsem jistá. Je to nějaký drahej, jako nad 50, co koukám, že tady ani není. Doufám, že jsem si nekoupila nějakýho já, prostě za 200 starcoins. Snad ne. A jsou rostomilý. Tuk, a koukám se na obličení. Pozor, tuk. Ukaž, uznička. Tak to je divná. Pozor. To bude rychlý. Okej, skrinka. No to se změním tričko, no to sukni. Jo, to je ten set. Jo, tohleto. Nesnáším, jak to dělá po té aktualizaci tohleto. To je fakt hodně štve. Co jsem byl tady outfit, mě se to ani moc nelíbí. Možná tady to tričko je docela hezký, ale jinak úplně ee. A seru o to. Jo, takže to nic pro mě. To se mi úplně nelíbí. Potřebuju, dobře, dáme tam tuhle a dáme si... Tady. Tady. Tak. A projdeme si trošičku tuhle kru. A vypadá, že je úplně stejná jako minule. Jo, jinak co jsem si všimla, tak... Vidíte to? Počkejte, já vám sem dám tohleto. Tak. A koukejte si na nohy mojí postavičky. Ona pobízí, ale to je kdyby v ní úplně cuklo, já nevím proč, ale prostě se mi to nelíbí. Nevím, jestli to dělá jenom na Šerovi, ale úplně A kdyby dostala nějaký šok prostě, no, teď dostala šok z toho, že spadla. Myslím, že pod takhle velkým koněm by to už ruplo. Nic proti Onyxi. I love you. Ne, já ho mám ráda, mýho širáčka. Nepady, tak. Takže já děkuju, že jste se koukli na tyhle kratší aktulky. Doufám, že se vám to líbí, jak aktulky, tak i videjko se vám líbilo. Řekla jsem vám jakýsi secret, já se s vámi rozloučím a zatím čuuu!